Tak ahoj, já se jmenuji Tomáš Vondra. Tady v přednáškovce je pár lidí, doufám, že další lidi jsou na streamu. V programu je tahle ta přednáška uvedená jako anglicky, to je, myslím si, nějaký jako úplně nedorozumění. Budu přednášet normálně česky. Pokud sem přišel někdo a rozumí jenom anglicky, tak můžete zvednout ruku. Dobře, tak nikdo tady není. Tak doufám, že čeština bude v pohodě. Tahle přednáška je o novinkách v Postgresu 17, který vyšel na nějakých prostě měsíc zpátky, zhruba někdy na konci září. Jsou to pravidelné roční releasy. Já teda se jmenuji Tomáš Vondra, jsem dlouhodobý přispěvatel do Postgresu, dneska jsem vlastně už i committer. A kromě toho, že teda pracuji dneska nově v Microsoftu, tak v tom open source Postgres týmu, který se tam tomu věnuje, tak vlastně dlouhodobě se podílím na provozu české komunity Postgresu. Jsem předseda nějakého spolku, který mimo jiné organizuje českou konferenci, pomáhá s organizací těch evropských. Kam vlastně můžu v tom... Jo, no dobrý. A dneska teda vlastně jsem i committer, podílím se na, nebo snažím se pomáhat novým uživatelům a novým přispěvatelům do Postgresu. A v rámci toho tady vlastně i odpoledne mám nějaký jako workshop, kde se budu snažit dát takový jako kickstart, kdybyste chtěli přispívat do Postgresu nebo jako pracovat s tím zdrojovým kódem, tak se budu snažit vám jako vysvětlit svoje workflow a jaký všechny věci, na co si můžete dát pozor a jaký jsou ty specifika té Postgresové codebase. V téhle přednášce teda se budu věnovat, co jsou jako novinky v Postgresu. Pokud byste měli během té přednášky nějaké dotazy, tak hned se rovnou ptejte, nenechávejte to až nakonec, protože ta přednáška je vlastně takovým jako letem světem. Těch novinek je hromada. Já na rovinu přiznávám, že ani ne všechny jako samozřejmě znám úplně do detailu, to jako není v mých silách, ale tudíž, kdybyste jako měli nějaký dotaz, tak se ptejte hned, jinak se hrozně rychle jako ztratí ten kontext. Jenom jako takový jako stručný úvod do toho, jak vlastně funguje Postgresový vývoj. Já myslím, že ten mikrofon ani na ty otázky nebude potřeba, já když tak jako zopakuju tu otázku, aby byla na streamu, ale tady se jako určitě uslyšíme. Co se týká jako Postgresového vývoje, tak je tam pravidelný jako release cyklus každý rok, to znamená někdy v září nebo na začátku října můžete čekat vlastně nový release Postgresu, novou jako major verzi, která vyžaduje prostě nějaký jako upgrade. Kromě toho samozřejmě je tam jako hromada minor releaseů, to jsou nějaké bugfixy, které jenom nainstalujete jako binárky, restartujete server a máte to. U toho major upgradeu potom je potřeba řešit nějaké jako další věci. V každém případě ten development je rozdělený do něčeho, čemu my říkáme commit festy. To jsou nějaké jako takový pravidelný cykly, taková trošku jako agilní metodika, kde jako se chvíli se pracuje, chvíli se jako dělají se reviews a tak dál, a pak je jako taková krátká přestávka na přípravu patchů pro ten další cyklus. A je to zhruba vždycky jako měsíc se pracuje, vidíte, že tady v červnu se odbrančovala 16, prostě řeklo se, už to máme jako vystabilizovaný, od teďka už do toho vlastně už to považujeme za 16 a v masteru se začíná vyvíjet 17. Jo? Všechno to přes Git samozřejmě. Jo? Takže tady vidíte, že se odbrančovala 16, všechno, co je v masteru, je development verze 17 a to vlastně platí až tady do nějakého června, kdy se odbrančuje 17 a začíná se vyvíjet 18. Takže teďka už jsme v 18, tady je nějakých 5 nebo 6 jako commit festů mezi tím, kde se do Postgresu tlačí nový featurey a teďko jsme vlastně tady někde na konci září byla vydaná 17.0,
kterou dneska, když si jako nainstalujete nejnovější verzi z většiny balíčkovacích systémů, tak dostanete 17. A samozřejmě už mezi tím jako teda běží vývoj 18. Ten aktuální stav, jako, nebo stav mezi odbrančováním 16 a odbrančováním 17, tak když se podíváte na nějaký gitové statistiky, tak je zhruba takovejhle, to je nějakých 2700 komitů. Některé ty komity jsou samozřejmě jako maličký, no, jsou prostě jako oprava překlepu v dokumentaci, prostě nebo takovéhle věci, ale spousta těch komitů jsou skutečně jako velký featurey, které jsou jako desítky kilobajtů peče. Mezi tím jako vidíte poměrně slušný code churn, takže jako nějakých 500 000 řádek prostě přidáno, nějakých 200 000 smazáno, poměrně hodně kódu, hodně změn se děje. Samozřejmě ve chvíli, kdy vy... Ano? Tak, v tomhletom commit fest je prostě jako standardní práce. To znamená jako takový ten cyklus vývojový, měsíc se pracuje, měsíc se připravuje na ten další cyklus. Není to vyloženě jako striktní, že by se jako nesmělo nic jako commitnout, ale je to takový jako pravidelný cyklus, o kterém všichni ví, takže ví, že teď si musí dávat větší pozor, nebo plánovat. RC znamená release candidate. Jo? Poté, co se tady odbrančuje, jako tady někdy na začátku června se odbrančovala 17, a pak tam samozřejmě z té 17 vznikají nějaký beta verze, nebo alt verze, beta verze, release kandidát. A kdyby se, já myslím, že letos jsme měli jenom RC1, ve chvíli, kdyby se nám objevil nějaký jako závažný bug, tak by se pak dělali ještě RC2, RC3 a tak dál, ale to letos nebylo. Jo? Děkuju za otázku. No a já jsem tady říkal, že existuje prostě něco, čemu se říká jako release notes. Tady já, když jako vlezu na postgresql.org, tady si vlezu dokumentace 17, nějaký release notes. Tak tady vidíte, že prostě to jsou prostě tady release noty k 17, a tady, když budu takhle jako scrollovat, tak vidíte, že těch novinek je tam skutečně hrozně moc. Jo. Tady na konci jsou potom nějaký jako seznam přispěvatelů, kolik lidí prostě zaslalo feature a tak dál. Nicméně tady vidíte, že prostě těch novinek a tohle to jsou jenom jako novinky, nebo to jsou změny, které mají nějaký dopad na uživatele samozřejmě. Mezitím jsou ještě jako v tom Gitu, těch 2700 komitů, tam je hromada jako věcí, které jsou jako spíš infrastrukturní a tak dál. A uživatelům by to jako nic moc neřeklo, takže tím jsem chtěl ilustrovat, že vlastně není šance, abych tady prošel úplně všechno do podrobnosti. Jo? Takže ta moje přednáška se bude soustředit, nebo snažil jsem se klasifikovat ty hlavní změny do nějakých 4 kategorií. Ono to nejde vždycky úplně jako jednoznačně, že jo, protože ten rozdíl mezi DBAčkem nebo administrátorem a vývojářem často ty věci patří do obou kategorií, nebo není to úplně jednoznačně rozlišený. A potom nějaká kategorie backup a replikace a výkonnostní vylepšení. Jo. Takže do těchto zhruba 4 kategorií jsou rozdělené ty věci. Ale ještě než jako se vlastně začneme věnovat tady tomu, tak první jsou nějaké věci, které rozbíjí kompatibilitu. Jo. To znamená, to jsou věci, které když nainstalujete novou Postgresovou verzi, tak je možný, že budete muset jako upravit aplikaci, protože se něco chová jinak. Jo. Vlastně něco bylo odstraněné a tak dál. A nebo to má jako dopad na některé třeba platformy jenom. Jo. My se snažíme to množství takovýchhle změn se snažíme jako minimalizovat při tom vývoji, protože prostě Postgres, jedna z jeho velkých silných stránek je,
že podporuje hrozný množství platform, podporuje, jako, když je někdo ochoten investovat do toho ten čas, do toho vývoje a testování, tak my se snažíme tu platformu podporovat. Nicméně teda po dlouhé době jsme vlastně dvě platformy odstřihli, nebo 1,5 platformy, protože na Windows samozřejmě pořád jako je možný buildovat přes nový buildovací systém přes Meson, který je založený na CMake a nevím co dalšího. Takže jako Windows pořád jako je podporovaný, ale už nejde buildovat přes nějaký Microsoft Visual C nebo něco takového. Jo? To byl takový jako obtížně udržovatelný typ buildu pro Postgres, takže to už tam jako není. Druhá věc, která tam není, tak zmizel support AIX, což je nějaká platforma, kterou já jsem tady nikdy nepoužil. Nicméně tady se projevilo jako takový ten, jestli znáte mem z XKCD, že jo, kde máte prostě ten internet a všechno to stojí na té jedné kostičce, tak samozřejmě poté, co jsme odstranili tu podporu AIX, tak za týden přišel e-mail jako od toho provozovatele AIX nebo té firmy, která to vyrábí, tak a, ale my bychom to jako chtěli podporovat. Jako. OK, tak musíte ale udělat tu práci, prostě, aby se to dostalo zpátky, aby se to buildovalo správně a tak dále. No, prostě není možný, aby jsme měli podporovanou platformu, ke které nemáme žádný testovací systémy. Jo. A ne všechno jde virtualizovat. Jo, nebo není to jako akceptovatelné. Další věc je, že jsme odstranili nějaký flag, který říká Disable Thread Safety, což vypíná některé věci v Postgresu, v klientech, na platformách, které nemají dostatečně dobrý threading. Usoudili jsme prostě, že všechny ty platformy, které dneska podporujeme, tak jako nějaký vlákna jako mají v pohodě, takže už tohle to není potřeba. A pak jsme odstranili pár nějakých jako feature, které buď jsou nepoužívaný, jako admin pack, což je nějaká věc, která umožňuje vlastně přístup k souborovému systému na tom serveru přímo a vlastně zapisovat a číst libovolné soubory, tak to už není potřeba, protože PG Admin 3 skončil. A pak je tam prostě nějaký DB User Namespace, který umožňuje prostě jako v podstatě nikdy nebylo používaný, feature, kterou nikdo nepoužíval, umožňovala jako mapovat uživatele na schémata nebo něco takového. A pak je odstraněná jedna funkce, kterou bychom jako chtěli, ale zjistilo se, že tam jsou prostě nějaké jako, problémy s korektností a se škálovatelností a tak dál. A to je prostě možnost ukončit dlouho běžící snapshot, který vám může blokovat nějaký cleanup a tak dál. A to tam bylo přidané před pár releasema a teď se zjistilo prostě, že ne vždycky to funguje tak, jak by mělo, jsou tam nějaké jako chyby. Takže než se to jako odstraní, než se opraví ty chyby, ano? Jako, ne, žádnou, že by jako Postgres něco jako reportoval zpátky, to jako rozhodně ne. Je to prostě založený čistě na pozorování administrátorů, pozorování, protože všichni, kdo jako vyvíjejí Postgres, tak jsou současně v nějakých firmách, které provozujou nebo poskytují služby s Postgresem. Tak já třeba pracuji v Microsoftu aktuálně a ty samozřejmě mají nějaký svoje jako database as a service, kde nějaké metriky se pravděpodobně můžou sbírat, jo? Nějaký anonymizovaný nebo něco a z toho to jako pochází. Já neznám detaily, ale jakože by Postgres něco reportoval zpátky, jako určitě ne. A další nějaký jako takový breaking changes, to jsou spíš jako drobnosti, které ne, že bychom něco jako odstranili, ale souvisí to s některýma vylepšeníma. Postgres má hromadu katalogů, který poskytují informace o tom, co ten Postgres jako dělá, o provozu, pro monitoring. A přidali jsme tam pár nových katalogů a díky tomu jsme z těch stávajících mohli některé sloupce třeba přesunout. Jo? Tak to je ten první případ PGStat BGWriter, který poskytuje informace o nějaký IO aktivitě a
a vlastně vyhazování bufferů ze shared buffers a tak dál a checkpointech, tak ty věci, které se týkají checkpointů, tak jsou vlastně přesunutý do nového katalogu. O tom budu mluvit za chvilku. Druhá taková jako změna je, že při maintenance operacích, jako jsou reindex, rebuild materializovaného pohledu a tak dál, tak pokud to volá nějakou funkci, vy si vytvoříte prostě funkci třeba přes plpgsql nebo prostě něco, tak pokud to používá nějaký funkce, tak ty funkce musí být plně kvalifikovaný, včetně schématu. Jo? Prostě dřív bylo možné, že vy jste prostě jenom zavolali jménem funkce bez plně kvalifikovaného jména a fungovalo to, ale fungovalo to jenom do chvíle, než jste změnili search path, což je vlastně něco, co říká, jako v jakém pořadí prohledávat schémata. A pak se mohlo stát, že vám někdo vytvořil prostě třeba index s výrazem a ve chvíli, kdy se pustil reindex s jinou search path, tak to najednou začalo používat jinou funkci. Což jako je problém. Je to problém, za prvý vám to rozbije ten index v tomhle případě, protože vám to prostě zaindexuje jiný data, než vy jste jako čekali. Může to samozřejmě způsobit nějaký pády, pokud ta funkce třeba vrací jiný datový typy nebo něco takového. Ale současně je to hlavně teda bezpečnostní problém, protože ta funkce může být prostě vlastně na někým jiným. Že? Není to ta funkce, kterou vy jste chtěli. Tyhle ty maintenance operace se většinou pouštějí jako privilegovaný uživatel, vlastník té tabulky a tak dál. No a v tu chvíli samozřejmě vy dokážete spustit jako kód pod jiným uživatelem, který vám může dát jako jiný práva. Čili co se dneska stane, že vám prostě ta maintenance operace jako, no, vám to jako spadne a řekne, hele, tady tato funkce prostě pouští něco a vy tam musíte prostě doplnit tu search path. Což je možné udělat jako v preambuli nebo v hlavičce té funkce, říct jako, a tahle ta funkce používá tenhle ten jako search path. Nemusíte jako modifikovat veškerý kód v té funkci. Tak, a tím se dostávám k těm jednotlivým změnám. Takže co se týká database administration nebo prostě administračních takových věcí, za prvý je možné nastavit timeout na transakci. Jo. Doteďka v Postgresu byly několik jako timeoutů. Jeden je takovej klasický timeout na statement. To, že máte dlouho běžící dotaz, tak je možný ho prostě přerušit a říct, hele, trvá to hodinu, bohužel to by byl jako denial of service na ostatní uživatele, jako musíš přepsat dotaz, jo? Nebo prostě něco takového. Nicméně ve chvíli, kdy jste pustili transakci, třeba jste tam provedli nějaký krátký dotazy, tak a pak jste jako odešli na oběd a tam prostě visí ta transakce a blokuje některé důležité operace v Postgresu, jako odstraňování, čištění smazaných řádek a tak dál, tak to nikdo jako, na to tam timeout nebyl. A to není pokrytý tím timeoutem na statement. Bylo samozřejmě možné to řešit nějakým skriptováním, tím, že jste se ošahávali katalog a prostě pak to jako natvrdo zabíjeli. Nicméně dneska teda už na to máme transaction timeout jako extra volbu, jako daleko jednodušší nastavení. Druhá věc je, jsou event triggery. Event triggery jsou možnost, jak předpokládám, že znáte jako koncept jako triggerů na běžných jako změnách v tabulce. Prostě když někdo inzertuje, deletuje a tak dál, tak na to můžete pověsit proceduru, nějakou funkci, která se pustí, když se ty řádky mění. Ale tohle to nemůžete udělat třeba na systémových tabulkách. Takže vy nemůžete prostě říct, jako, když mi někdo přidá nový řádek do tabulky s já nevím, uživatelema, tak nemůžu pustit nějakou funkci. Že? To jako nefunguje. Nicméně na to jsou tam event triggery, které jsou právě možný pověsit na DDL operace třeba.
Jo? Takže vy, když jako někdo vytvoří v tabulku nebo něco, tak si můžete pustit nějaký kód. Tyhle ty event triggery musí být psaný v C-čku. Vlastně na to tam neexistuje jako procedurální jazyk, nebo není možný psát v procedurálních jazycích. A tahle ta možnost už je tam dlouhou dobu a my postupně jako rozšiřujeme ten rozsah, prostě co všechno je možný těma event triggerama řešit. Teďko nově je to reindex, že když někdo reindexuje tabulku třeba, tak je možný k tomu dostat jako event trigger pro nějaký jako auditovací důvody nebo něco, nebo se to zapíše do logu, že jo, to je taky možný. Pak je tam event trigger na login. A to bylo jako dlouhou dobu požadovaný, nebo taková jako feature, o kterou lidi měli dlouhou dobu zájem. Konečně teda je tam nějaký jako event login, event trigger na tuhletu událost, ale je potřeba být jako velice obezřetný, protože ve chvíli, kdy tam uděláte jako bug, prostě něco v tom event triggeru vyeroruje, tak se do té databáze už nepřihlásíte, že jo. Respektive vy se nepřihlásíte nikam, protože tohle to je vlastně ještě jako před autentizací to jako běží, že jo. Takže na to je tam důležitá ta možnost jako event triggers, který můžete například dát do toho connection stringu. Jo. Což mimo jiné teda znamená, že to není jako použitelný jako bezpečnostní feature. Že jo. Jako nemůžete v tom event triggeru dělat jako další nějaké jako checky, protože ten útočník by si to mohl jako vypnout. Jo. Ale je to většinou používaný na nějaké jako nastavení, další nastavení toho prostředí, jako nastavení nějakých session proměnech a tak dál, který nejde udělat přes standardní konfigurační volby. A tohle to je taková jako ano? Tak, otázka je, když se to píše v C, jak to zavést do té databáze. V podstatě to tam jako nemusíte rebuildovat Postgres, je to standardní sdílený objekt, který prostě se naloaduje přes, tam je volba v konfiguračním souboru Shared Preload Libraries a tím vlastně řeknete tomu serveru, hele, když startuješ, tak ještě naloaduj tadyhle ty a jako nalinkuj je prostě do jako standardní knihovnu. Jo? Stejně jako když prostě píšete cokoliv jiného v C-čku, tak můžete používat nějaký externí dynamický knihovny a to je úplně to stejný princip. Jo? A pak samozřejmě teda, abych se vrátil k tomu slajdu, tak další věc, kterou v Postgresu máme, tak jsou něco, čemu se říká wait eventy, což je možnost, jak ta databáze vám může říkat, na který věci čeká a když čeká na věci a tak dál. A za prvý je tam nový katalog, který se jmenuje PG wait events. Všechno, co je začíná PG podtržítko, tak je nějaká systémová záležitost Postgresová. Takový objekt vy ani jako nevytvoříte. Jo? Postgres vám řekne, začíná to PG podtržítko, to nevytvoříš. A ten katalog jsou nějaký popisy toho těch wait eventů. Říká, tenhle ten wait event, protože vy tam dostanete jenom nějaký dvě krátký klíčové slova, ze kterého jako není často zřejmé, co přesně jako ten wait event znamená, tak aby byste to mohli v nějakém reportu nebo prostě v nějaké analytice jednoduše zobrazovat, tak je tam katalog, který říká, a tohle to konkrétně znamená a nějaký jako krátký popis vysvětlení toho eventu. Současně doteďka to bylo tak, že extenze, nějaký pluginy, které se do Postgresu přidávají, tak nemohli jako definovat vlastní wait eventy, byl tam jenom nějaký jako generický wait event, ale jako to je hrozně problematický, že nedává vám to ty informace, které potřebujete, tak je možný, aby ty extenze si nově přidávaly custom wait eventy. Jo. A jsou tam nějaký i nový zabudovaný wait eventy, které se týkají checkpointů. Tak. Tohle to je vlastně ten příklad té tabulky toho katalogu PG wait events, kde vidíte, že prostě tady jsou nějaký jako za první nějaká kategorie, nějaký typ toho wait eventu, pak je tam jméno a pak je tam nějaký krátký popis, který říká, kde konkrétně to v tom procesu jako čeká a to vám většinou dává nějaký jako návod, nějaký hint, co byste jako s tím mohli udělat. Jo? Některé ty věci jsou vloženě technické, kde jako vy víte, že to tam čeká a vy chcete, aby to tam čekalo. Jo?
klasicky ten wait event přidaný do checkpointů, tak to je něco checkpoint delays. A to souvisí s tím, že vy jako chcete ten checkpoint jako dělat jako throttling. Jo? Chcete, aby ten checkpoint nevyžral veškerý I.O., tak ho prostě jako zpomalujete. Tak to je jako žádoucí. Že? A tak dál. Těch zabudovaných checkpointů je tam dneska nějakých 200, teda wait eventů je tam nějakých 266, jo? Když se podíváte do posledního buildu Postgresu. A to samozřejmě jako nezahrnuje teda ty custom extenze, které tam přidávají ty pluginy. Další věc, co se týká, a souvisí to s těma wait eventama, nebo je to ze stejné kategorie, tak jsou katalogy se statistikama, to jsou nějaké statistiky o běhu té databáze jako takový, ne o datech uživatelských, ale o tom, jak ta databáze operuje. A za prvý teda jako existující katalog pgstat bgwriter, tak z něj je odstraněno několik sloupců, nebo je to nějak přejmenováno lehce, protože to neodpovídalo vlastně realitě. A ty jsou přesunutý do nového katalogu pgstat checkpointer. Jako oba dva, jak pgstat bgwriter and pgstat checkpointer, tak vlastně jsou jako globální pro celý ten cluster databázový a vždycky měli jenom jeden řádek, takže prostě nejjednodušší vždycky bylo přidat jako ty nový sloupce do toho existujícího katalogu, ale už to prostě bylo tak nesmyslný, že jsme to rozdělili. To je jedna věc. A samozřejmě díky tomu jsme mohli i přejmenovat některé sloupce tak, aby to dávalo větší smysl. Takže pokud jako používáte, sledujete statistiky checkpointru, tak nově prostě musíte koukat do jiného katalogu. Používá tady někdo na monitoring Postgresu pgstat statements? Nepoužívá. To je úplně základní extenze v Postgresu jako plugin. Pokud nemonitorujete na aplikační úrovni nic jiného, tak tohle byste měli. Jo? To je takový katalog, který vám říká, kolikrát byl který dotaz spuštěný, jak dlouho to trvalo, kolik vyčet řádek a takovýhle věci. A úplně úžasně se z toho dělají nějaký optimalizace. Vy samozřejmě můžete do logu dostat informaci, že tadyhle ten dotaz trval tak a tak dlouho, ale vůbec vám to neřekne, jestli ten dotaz byl puštěn jednou, nebo jestli se pouští milionkrát za den. Jo? Zatímco tady v pgstat statements vy poznáte, že ten dotaz je pouštěný hrozně často, a například, že zabírá 80% toho času na databázi, tudíž, když ho jako zoptimalizujete, třeba na polovinu, tak v tu chvíli jste hrozně moc ušetřili. Jo? Čili to je jako hrozně užitečná věc. A v 17 se do toho přibylo pár dalších jako věcí. Za prvý tam přibyly informace třeba o just-in-time kompilaci pro ty jednotlivé dotazy. Jsou tam nějaký min-max statistiky, které říkají, minimální, maximální dílku toho dotazu, protože samozřejmě takový ty agregované statistiky jako celkový čas za všechny dotazy a z toho spočítáte průměr, ale už nevíte, jestli to je nějak jako uniformní nebo ne. Tak ty min-max vám tohleto umožňují monitorovat. A pak jsou tam nějaké jako další zjednodušení, které vlastně normalizují argumenty v některých DDL operacích typu call, save point, prepare, tak místo toho, aby tam byl skutečně ten literál, jo, prostě to, co tam bylo natvrdo zadaný, tak se to normalizuje na nějaký parametry číslovaný. To znamená, že prostě místo toho, abyste tam měli milion záznamů s různýma argumentama, s různýma hodnotama, tak se vám to smrskne do jednoho a jako je to agregovaná statistika. A současně je tam jako nový nějaký katalog, nebo teda, pardon, ne nový katalog, ale je tam vylepšený katalog pro vacuum. Ty katalogy, který končí progres, tak vám říkají nějakou informaci o běžící operaci. No, vy když pustíte create index, tak
buď můžete jako sedět a čekat prostě, než vám to jako na té konzoli doběhne, a vlastně jako nevíte, jestli jste jako v 10% nebo 99%. Ale je tam prostě nějaký katalog Progress, který vám říká, jo, hele, tak jako už mám dosortováno, už teďko zapisuju prostě to na disk a za chvilku to bude hotový. Jo. Samozřejmě jako nějaká jasná časová predikce z toho jako je těžký udělat, ale minimálně teda v tom případě vacuumu vám to říká, kolik indexů už bylo jako vyčištěno, jo? Kolik ještě jako zbývá z té konkrétní tabulky. Takže z toho jde dělat nějaké jako další úsudky. No, tady to je to nový katalog vlastně, PGStat Checkpointer, vidíte, že tam jsou prostě jako počty checkpointů různých, tady to je úplně nová instance, kterou jsem si vytvořil na laptopu. Pak jsou tam nějaký prostě restart pointy, to se týká, pokud vím, primárně replik, no, přes fyzickou replikaci. A pak jsou tam nějaké statistiky, které se týkají I.O., v tomhle případě jako jsou časy, kolik trvalo, který trvaly různé části toho vacuumu. Jo. A je tam samozřejmě teda čas, kdy ty statistiky byly naposled vyrezetované. Další takový důležitý věci, co se týká DBA administrace, tak použil tady někdo někdy na Postgresu Xplain? Jo. Xplain je příkaz, který, když mu dáte dotaz, tak on vám vrátí ten exekuční plán toho dotazu, jak ta databáze to bude vyhodnocovat. A když pustíte Xplain Analyze, tak to ten dotaz skutečně i pustí. To znamená, když je to jako delete, tak to skutečně smaže ty data, prosím vás. Jo? Takže když to chcete dělat jako na produkci, takovýhle dotazy, tak to vždycky dělejte, nebo Xplain Analyze, tak to vždycky dělejte v transakci, abyste mohli udělat jako rollback, protože vy nikdy nevíte, co ten dotaz konkrétně udělá. Tam klidně může být jako skovaný prostě nějaký delete za nějakým view. Nicméně ten Xplain Analyze někdy může trvat, může jako klamat, může vám dát úplně jiný čas, než to potom jako trvá v realitě. Těch důvodů je několik. Za prvý, Xplain Analyze musí samozřejmě dělat nějakou instrumentaci, musí tam přidávat jako čtení systémových hodin a tak dál, což většinou vede k tomu, že Xplain Analyze trvá daleko díl, ale předpokládejme, že tohle to jako není ten případ. Druhý případ je vlastně opak, kdy ten Xplain Analyze trvá výrazně kratší dobu, než v realitě. Jo? Tak tady to je příklad, kde já mám prostě tabulku, kdy do ní nasypu nějaký náhodný stringy, které jsou dlouhý. To znamená, to bude důležitý pro ten důvod, proč jako se to děje. Tady prostě jenom jsem vygeneroval prostě náhodný text a zopakoval jsem ho jako tisíckrát, takže prostě ten náhodný dlouhý string. A teď prostě tady na tom udělám jako select star z té tabulky a vidíte, že Xplain Analyze trvá 2 milisekundy. Což jako, to je jako super, že jo? Tady to čte nějakých 8000 řádek, každý z toho je prostě nějakých, já nevím, 2,5 megabajtu nebo něco takového. Poměrně dost dat, že jo? Tak jak je to možný? No a teď já to zkusím jako jiným způsobem. Já si prostě udělám ne Xplain Analyze, ale pustím si to přes nějaký timing a vidíte, že to trvá ne 2 milisekundy, ale jako skoro vteřinu, že? Nebo 3/4 vteřiny. Tak jako, čím je to daný? No, Xplain Analyze vám jenom jako udělá to minimum pro vyhodnocení toho dotazu, ale už je vlastně ty data nevrací tomu uživateli, že? On vám jako nemusí poslat všechen ten text. Což znamená, že ten text ani nemusí načítat z těch takzvaných toast tabulek. Jo? To znamená, tyhle ty dlouhé stringy jsou vlastně rozsekané na kousky, uložené jako bokem a Xplain Analyze vám to nemusí vracet ten text, no tak vám to ani jako nenačítá, vlastně nedělá ten detoasting. A tam je vlastně ta úspora, no a když já tam prostě přidám tu serialize,
tak on skutečně tenhle ten, jako, ten další krok jako udělá a tady vám přidá prostě serializace těch dat tak, aby se dali poslat kompletně přes síť a vidíte, že to trvá nějakých 600 milisekund. No, což je ten rozdíl. Čili ve chvíli, kdy jako budete zkoumat nějaký jako dlouhoběžící dotaz, tak tohle to je jako ideální volba. Další věc, která byla zmíněna na tom slajdu, tak je copy on error ignore a to dělá prostě tu jednoduchou věc, že ve chvíli, kdy ty vstupní data, které posíláte do copy, loadujete nějaký velký soubor a jsou tam nějaké chyby, prostě neodpovídá třeba datový typ nebo něco takového, tak ve chvíli, kdy Postgres je schopný to jako naparsovat a pak jako dojde k chybě při importu jedné řádky, tak normálně tohle to první je, co by se stalo na starších verzích Postgresu, nebo když tu volbu nepoužijete, tak prostě vám celý ten copy selže. Nově vy uděláte copy a ono vám to řekne, tak jeden řádek jsem prostě musel přeskočit, protože tam třeba jako místo integeru je nějaký text, jo, nebo něco takového. A tohle to je jako užitečný ve chvíli, kdy jako vy můžete ignorovat nevalidní data. Samozřejmě jsou potom případy, kdy jako nemůžete importovat jenom jako kousek, protože by to nedávalo smysl, pak tohle to nejde použít. Ano? Prosím? Nemělo by to mít jako vliv na výkon. Asi tam je nějaký další jako minimální overhead, ale jako, že pointa je v tom, že vy to buď budete muset udělat jako na aplikační úrovni, anebo v Postgresu. A většinou v tom Postgresu to bude jako rychlejší. Že? Jo? Čili rozhodně bych jako nečekal nějaký jako vliv na výkon v okamžiku, kdy ty data jsou validní. Tak. A pak jsou nějaké jako další DBA administrační věci. Jsou... Doteďka to bylo tak, že maintenance operace může dělat na tabulce, může dělat buď superuser, vlastně ten globální vlastně jako root v Postgresu, a nebo vlastník té tabulky. Jo, to znamená, jako třeba reindex tabulky mohl dělat jeden tady z těch dvou. Nově je ta možnost tyhle ty maintenance operace grantovat jako dalším rolím. Současně je tam jako nějaká maintain privilege, což je vlastně jako něco, co vám dá právo na všechny tyhle ty operace na tabulce. A pak je tam jedna taková jako cluster-wide PG maintain, což je jako předdefinovaná role, která vám to dá na všech těch objektech. Jo, čili vy to můžete jako nagrantovat uživateli a říkat, ty máš právo prostě dělat jako maintenance na celý té databázi. Nazdar. A to je, myslím si, jedna z posledních věcí na DBAčko. Je tam built-in local provider. Pokud jste někdy upgradeovali ten operační systém pod Postgresem, tak víte, že tohle to jako je problém. Jo, Postgres, co se týká třídění dat a třídění stringů hlavně teda, pro ostatní, třeba pro numerický datový typ je to problém vůbec není, ale pro třídění textu Postgres spoléhá na externí knihovny, nebo spoléhal. Jo. Klasicky na Libc a pak je knihovna ICU. A problém je, že když jako se některá tady z těch knihoven trošku změní a změní se, jako, jakým způsobem porovnávají texty, tak vám to rozbije indexy. Že? A Postgres nemá šanci, jak se o tom jako dozvědět. Je krásný talk o tomhletom z jedné předchozí konference letos, kdy o tom mluví ty vývojáři, kteří na tom pracují v Postgresu. Jako, i když se jako nezmění verze nebo nezmění se žádná informace o té knihovně, tak tohle to se může jako změnit a rozbít Postgres. Čili my jako nemáme šanci, jak se o tom dozvědět. Jo? Až jako ve chvíli, kdy máte prostě duplicitní data v primárním klíči nebo něco takového. Jo? To... A jediná ochrana, my jsme si mysleli, že když jako začneme používat to libicu, že se to situace zlepší, a ono to jako je lepší, ale není to jako 100% spolehlivý oproti Libc.
A jediná šance, jak tohle to vyřešit, je používat jako vlastní prostě implementaci toho třídění, a proto jsou tam nějaký zabudovaný providery přímo v Postgresu. Ale umí to teda jenom C-čkový porovnávání, jo, jako v podstatě jako memcompare. A další věc, která se týká Postgresu, tak je možnost jako něco, čemu se říká DirectLS handshake. Místo toho, aby se jako ty dvě strany složitě domlouvaly, jestli použít LS a jakou verzi, jaký algoritmy, tak je možný použít jako volbu SSL Negotiation Direct, a ono se to udělá vlastně jako v tom dobrém případě, kdy se jako skutečně dohodnou, tak se to udělá na jeden round trip. Spolehá to teda na ALPN, což bylo zmíněné i včera na jedné přednášce, což je nějaký Application Layer Protocol Negotiation. A je to teda spolehlivější nebo přátelštější k proxy serveru. No a poslední, ano? Ano. Jo, vy když uděláte order by, tak a máte tam jako textový řetězec, tak to spoléhá na nějaký konkrétní řazení textu. Že? Ale ty pravidla jsou složitý, závisí na jazyku, závisí prostě na a skutečně se jako mění v čase, jo? Prostě ty pravidla. A samozřejmě indexy v Postgresu jsou většinou založený na třídění, jako B3 indexy jsou založený na řazení textu fakticky. A když se to změní, tak najednou prostě začnete jako nenacházet data, které byste měli nacházet. Tak otázka je, co plyne z toho, že to je jenom pro to C-locale. No to znamená, že to nezná jako language specific třídění. Jo? Prostě seřadí vám to, když to trošku jako zjednoduším, jako ASCII. Ano. Jako pak nemůžete použít tohleto. Jo? Ono pro nějaký jako primární klíče třeba to jako význam nemá, protože ty stejně jako nepotřebujete řadit, nebo nemáte většinou v primárním klíči žádný jako jména, že jo, nebo něco takového. Ale ve chvíli, kdy prostě máte třeba nějaký unique constraint, tak to jako vliv může mít. A ono samozřejmě to nemá vliv jenom jako na jazyky, ale má to vliv třeba jako na takové věci jako emotikony v UTF a takovéhle věci, že jo. Tak. A poslední věc, která je, tak je alter systém, kdy vy, když se připojíte do Postgresu, tak můžete udělat jako alter system příkaz a změnit některou konfiguraci v konfiguračním souboru fakticky, ale je hrozně jednoduchý tím tu databázi jako rozbít třeba. Jo? Vy, když prostě řeknete shared buffers 10 terabajtů, tak Postgres řekne OK, jo? Protože tam není žádná jako validace, jestli to dává smysl na té mašině, ale pak už tu databázi při dalším restartu jako nenastartujete, dokud jako to neopravíte ručně fakticky. A současně jsou, samozřejmě dneska je populární Kubernetes, kdy ta konfigurace je manažovaná jako úplně jinak. Jo? A proto je možnost tam jako to vypnout přímo v konfiguračním souboru a tak dále. No. SQL. Tam je nějaká nová funkce v LibPQ, pokud neprogramujete jako library pro jaký driver pro Postgres, tak to jako vůbec vás nebude omezovat, nebo to není nic, co by vás zajímalo. Pro SQLko je tam pár zajímavých jako vlastností nových. Když píšete něco, co potřebuje konvertovat mezi binárním a oktálním a decimálním, tak jsou tam na to funkce. Existují nějaký Postgres má datový typ intervaly, ale ty do dneška nemohly být jako jedna ta strana nemohla být jako nekonečná. To je dneska vyřešený nebo umožněný. Existuje funkce random, která doteďka vracela vždycky jenom jako hodnoty 0 a 1 v tom intervalu. Dneska tam můžete prostě dávat jako nějakou konkrétní rozsah místo, abyste to počítali sami, že jo? Tak to funguje, je to přímo podporovaný pro nějaké jako datové typy, včetně třeba numeriku.
Postgres od nějaký verze, já nevím, 11 má SQL příkaz merge, který umožňuje za aplikovat jako změny z jedné tabulky do druhé. Dneska v 17 umožňuje, aby ten cíl toho merge byly prostě nějaké updatable views. Nejenom jako standardní tabulka, ale aby to bylo jako něco složitějšího. A současně jsou tam nějaké další specifikace těch podmínek, jako jestli se našla řádka nebo nenašla, tak je možný říkat jako when not matched by source, to znamená, to je něco, co není podporovaný ve standardu, nebo není to součástí standardu, to je naše rozšíření. A říká jako, když v té tabulce nenajdeš žádný update, tady k té řádce, tak s tím něco můžete dělat. Jo? Je to takový jako alternativa k when not matched by target, což je to standardní, co SQL standard umožňuje. A pak je samozřejmě možný z merge dělat returning, to znamená vracet ty výsledné řádky ven. Jo? Čili vy můžete mít klidně merge v nějakém CTEčku a vlastně chová se to potom jako select trošku. A pak hromada feature, který se týkají JSONu v Postgresu. JSON je zase někdy od Postgresu 11, tuším, poměrně populární feature, nahradilo to, my už jsme jako třeba předtím měli podporu některých XML věcí, ale JSON je dneska samozřejmě jako standard jako pro nestrukturovaný data. Jednak je vylepšená podpora JSON path, což je možnost jako určovat, jako vyhledávat v JSON dokumentech. A potom jsou nějaký nový SQL JSON funkce. SQL lomeno JSON, to je součást SQL standardu. Jo, to je prostě specifikace, která říká, že musí být nějaké jako další podmínky, čili vy, když jako zpracováváte JSON dokumenty, tak můžete použít tadyhle některé funkce, které říkají, jako, tam existuje klíč, nebo vrať mi JSON hodnotu a tak dále. Zase tady k tomu je krásný talk z jiné konference, který vlastně vysvětluje nejenom ty featurey, ale vysvětluje i, jakým způsobem jsme se tam k ním jako dostali v průběhu času. Jo. A taková další důležitá věc je JSON table, což je vlastně možnost, kdy vezmete nestrukturovaný data a přetransformujete vlastně na tabulku. Jo. Čili máte jako tabulku s JSON dokumentama a nad tím můžete postavit JSON table, který vám vlastně vrátí jako tabulku, kde vy vysvětlíte, jak rozložit ty JSON dokumenty na strukturovaný data. Tak, důležitá věc samozřejmě v Postgresu je backup a replikace. První věc je, že dneska můžete do pgdumpu, nebo dřív bylo možné specifikovat třeba seznam tabulek, který se mají exportovat přes nějaký command line switche. Ve chvíli, kdy chcete exportovat hromadu, tak je to neflexibilní. A skutečně může jako třeba v některých extrémních případech narazit na limity v bashi. Jo? To prostě maximální dílka nebo počet argumentů je omezený, takže ve chvíli, kdy máte hodně tabulek, tak to není možný. Je možný tohle dneska předávat přes soubor. Ale já osobně bych teda jako pgdump možná nezařazoval mezi backup, protože pgdump je spíš jako export. Jo. Prostě není záloha té databáze, spíš jako export dat, ale hodí se to. To, co je jako daleko důležitější, myslím si, jsou inkrementální backupy, kdy vy můžete zálohovat jenom to, co se vám změnilo skutečně fyzicky v té databázi od toho předchozího backupu. Jo. Čili vy můžete mít jako třeba terabajtovou databázi, která se ale moc jako nemění. Jo? Tam jako lidi nahrávají možná jako pár gigabajtů za týden. No tak dřív, když jste chtěli udělat backup, tak jste vždycky museli zazálohovat celý ten terabajt. A když jste měli nějakou jako zálohovací politiku, že musíte mít posledních jako x backupů za poslední dobu, abyste mohli dělat třeba point in time recovery a podobně, tak to bylo jako hrozně neefektivní.
To, co je možné udělat dneska, je, že prostě uděláte jeden full backup a potom třeba každý den uděláte jenom inkrementální backup těch změn za ten jeden den. Jo? A následuje potom jako nějaký nástroj, který se říká PG Combined Backup, který kombinuje tadyhle ty inkrementální s tím full backupem. Jo? Čili ve chvíli, kdy chcete udělat jako restore, tak řeknete Combined Backup a dáte seznam těch backupů, který se mají zkombinovat a on z nich udělá jako plný backup. Co se týká jako dalších jako backup replikací, tak Postgres má něco, čemu říká logická replikace a současně má něco, čemu říká replikační sloty. Do dneška byl problém v tom, že ve chvíli, kdy jste udělali backup a restore, tak jste o tadyhle ty věci přišli. Prostě museli jste znova zinicializovat tady tyhle ty záležitosti a Postgres 17 vlastně umí tohleto zachovat. Jo? Jsou tam nějaké věci, které musíte udělat k tomu, aby to fungovalo, vytvořit subskripci a tak dále. Jo? A současně je možný inicializovat logickou repliku z fyzické repliky. Místo toho, aby se jako kopírovali všechny ty data přes SQL, přes nějaké jako PG dump a podobné věci, což jako je jako generický, ale je to hrozně neefektivní, tak existuje nástroj, který vám udělá jako fyzický backup nebo vezme existující fyzický backup a přetransformuje to na logickou repliku. Výhoda je v tom samozřejmě, že tímhle tím se dají udělat třeba upgrady na další major verzi. Jo, vy prostě vezmete tu logickou repliku nebo fyzickou repliku, zupgradujete to, uděláte prostě z toho subscribera, který potom dostává ty změny a ve chvíli, kdy se to všechno doreplikuje, tak se přepne na tu novou verzi, víceméně bezvýpadkově. No a tím já bych jako asi skončil, protože jsme těsně před koncem. Ty slajdy, co se týká výkonnosti, tak je tam jenom pár drobných vylepšení, nic zásadního. Ty slajdy samozřejmě budou na stránkách konference, a to je asi všechno. Tak jo, já vám děkuju.